Ahoj, dneska jsem se rozhodl navštívit arménskou katolickou komunitu. Opět mě překvapila svojí vřelostí a opravdu krásným vztahem. Jeden k druhým a hovořil jsem i s místním arménským katolickým knězem. Za mnou vidíte budovu, která spíše připomíná dětskou školku, ale alespoň dříve tam školka byla. Nyní se zde nachází katolický chrám a i sídlo biskupa. Je v ulici Tbilisian Highway a dostanete se sem tak, když si buď vemete mašrutku 22, a nebo se zeptáte taxikáře, ať vás doveze na Coca-Cola Factory. Je tady kousek továrna Coca-Coly. Mše svaté se tu slouží od pondělí do pátku, vždy od 9:30. Ahoj.